plno plodících trnek, které se také započítávaly do odhadu. Takže my na to teda máme. A ještě teda chceme koupit auto. Nejvíc nového, starší, levnější, aby dlouho vydrželo. A ještě si koupím ten kabát, ale váží. No. Ten kabát, co si chodí vybírat už 2 roky, je nemalý. No a mě s penězi neřešte, já jsem je vždycky měla a mít budu. No, u mě peníze byly neustále v oběhu. Tak to vidíte, to se můžeme zaměřit i na letecké zájezdy. A nebo teď mě napadlo. No. My nabízíme i plavby na luxusních lodích. Wow, Máři, to byste viděli kus světa. No nám by stačila i kousek. Ale ne, Máři, na těch lodích to žije, tam jsou bary, restaurace. Tam je spousta známých lidí, osobností, tam bývají i herci. Já bych se mohla s někým seznámit, to by bylo žužo. No ale na takové lodi se to všecko houpe a bude ti zlé. Aj prosím tě, to přepijeme. To bude v Pavo. No. A jak se s takové lodi chodí do vody? Já totiž neskáču. Vůbec se nebudete dát. Když ho někde zakotví, vykoupete se na pláži. Nebo nemusíte loď vůbec opouštět. Přijde na palubě, jsou bazén. Kdybych chtěla do bazéna, jedu v naší vladě do Zvaroz. Tehda jel mladý Babiš. Jemu se tam velice líbily ty čapí hnízda. Ano. Obdivoval kolem dokola. Velice se mu to tam líbilo. No a kde jsme to byli, Mařenko? Na Balatoně, v Bulharsku a v Jugoslávii. A tam je Andrušku překrásně. Poslouchej, Jadran, to je moje srdcová záležitost. Pojedeme k Jadranu a basta tydli, no. A nebude nás tady tak finančně bolet, no. A co ty tady na nás kučáš? Však nás, Mařenku, ještě nic nebolí. Ale bude bolet, to mi věř. Až poletíš do exotiky, uvidíš, budeš potřebovat velkou finanční injekci, víš, aby tě to nebolelo. A dělejte, vybírejte, já už si musím jít zapálit. Já už to nevytrším. Dobře. Takže plavby lodi vyřadíme a zůstaneme u těch pobytových zájezdů k moři. Máme velký výběr. Jenom je třeba, znovu opakuji, rozhodnout se, kterou oblast chcete. Jestli někam na západ, tam nabízíme ostrovy v Karibiku, Kubu, Bahamy, Venezuela, Haiti, Jamajka nebo Mexiko, Jižní Amerika, no. Nebo můžete do Asie, Indie, Filipíny, Borneo, Tajska, na Maledivy, no. Nebo ostrovy v Polynésii, Bali, Bora Bora. To je co ta vysoká hora? Tam snad ne. To je Kilimandžáro v Africe. Do Afriky ne. Ale když už jsme u té Afriky, tak nádherné a cenově dostupné jsou Seychely. To je vám ráj na zemi. Vřele doporučuji. A to mě něco říká, Jiřko. Tam byli přece naši mladí na svadební cestě na ty Seychelách. Tam se jezdí, ano, že, na svadební. No. Oni se tam v tom ráji úplně vycinkali, utratili všechny peníze, dostali ke svatbě a už jsou rozvedení.